Na začátku to v Evropě vypadalo nadějně. 1983-84. Sparta versus Real Madrid. Doma letenští porazili španělského giganta 3-2. Remíza 1-1 na Bernabéu stačila rudým k senzačnímu postupu přes bílý balet. Úvodní zápas druhého kola sice Sparta prohrála v Polsku s Widzew Łódź 0-1. Na Letné však Ježkova parta ukázala svou sílu a přejela Rudou armádu 3-0. Ukončila tak její putování Evropou. Ve třetím kole se Sparta utkala s týmem z Albionu. Zápas číslo 1 vyhrála na půdě anglického vicemistra 3-2. V odvetě český tým rozmáčkl The Hornets z Watfordu 4-0. Suverénně tak postoupil do dalších bojů. Dvojutkání o postup do semifinále poháru UEFA bylo rozehráno v české metropoli, kde domácí zvítězili nad Hajdukem Split 1-0. Prohra v Jugoslávii 0-1 znamenala prodloužení, ve kterém mistři z moře bohužel zhatili veškeré naděje Spartanů.